zdar lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska nadešel den D, kdy přišly závody v Příbrami. Je to kondička teda. Příští týden možná ještě půl na pohárovku, takže uvidíme, jak to tady bude vypadat. A začneme rovnou gurmánskou přípravou. Rád si o chlebíčku, abych něco nacukroval. Tak dávám každý 40 minut rád si o chlebíček. Burák je máslem s medem a po soli. Cítím se dost dobře na to, že den závodu. Energie, pohoda. Akorát teda nesmím pít, ale zatím mi to ani nechybí. Začne medem hezky. Nevzal jsem si nic, abych si to tady nezašpinil, jo? Tak snad se mi to povede. Taky nešetříme. Tak hezky buráky máslo na to. Takhle bych si chtěl říct i normálně, jako jo? Je to fakt výborný. A dobrou chuť. Výborný. Tady si vezmu ještě jednu krabičku s jídlem. Rejži kuřecí. Pak mám kolu, bramburky. A na tu flašku radši nekoukejte. Takže já dojím. Pak se vydáme na cestu. Čeká nás ještě 40 minut autem a uvidíme se nejspíš na místě. Tam zkoukneme možná formu a řekneme si co dál. Takže vlastně se s vámi už Příbrami. Momentálně jdeme na prezentaci, která začíná za chviličku. Pak ve 12.30 máme nástřih, což je o půl hodiny později. A pak si řekneme co dál. Zatím prostě dál jen ty chlebíčky, dál sachry. A uvidíme, jak forma bude gradovat. Jdeme. Vlastně se vám opět odjídla. Už byl asi častý. Když se spolu popovídáme, teď jsem byl na nástřiku, ten byl ve 12.30 a ve 14.30 mám soutěž. A momentálně teda máme 100 gramů rejže z 50 gramů kuřecího, k tomu ještě jenom čokoládu, lohnu si koli, aby si svaly trošku naplnili. Pocity, furt v pohodě, dá se to. Chvílema jsem měl teda bolení břicha, ale to naštěstí už přešlo. Takže jdou si v klidu jídlo. Pak se půjdeme projít ještě. A uvidíme, no. Po semifinále
mám dvě dobré zprávy. Byl jsem v prvním vyvolání, což je super, takže by mohlo být finále, to uvidíme. A ta druhá zpráva je, že měl jsem problémy se zažíváním, jako bylo mi docela blbě, ale už se to spravilo. Pump mi sedl skvěle, prostě dal jsem bramburky ze solí, pumpoval jen s gumama, že to vyšlo nádherně. A teď už vlastně nepiju a čekám na to, jestli se dostanu do finále. A pak se poradně s trenérem, co dál, no. Krz mobil všechno řešíme, ale zatím to jde. Takže pocit je dobrý. Třetí finalista kategorie junioři kulturistika nastupuje reprezentant Avon Fitness Matěj Fremr. Soutěže. A tu momentálně jsem postoupil do dopingovku, která bude samozřejmě v pohodě, že jo. Ale musel jsem vypít třeba 4 litry předtím, než jsem se dokázal vyčůrat, což je docela zajímavý, no. No a jak bych shrnul závody, takže první místo, takže skvělý. Abych byl upřímnej, tak jsem to fajn nečekal, říká to sice každý, je to dost ohran, ale ta konkurence mi přišla docela dobrá, jakože tam byli kluci fakt, vypadali pěkně. Ten, co skončil za mnou, tomu bylo asi 20 let, takže jako je o 2 roky mladší samozřejmě, takže, ale super výkony kluků. S trenérem jsem to všechno komunikoval online, takže myslím, že to vyšlo suprově, že mi odpovídal včas na všechno, takže fakt dobrý. No a tady máme trofej z prvního místa. Ani jsem nečekal, že takhle něco ven dostával, takže super. Medaile se nedostávaly, ale pohár hezký. Že ten si doma vystavím. A
Jídlo mě asi žádno super nečeká, protože bych měl mít závody za týden další pohárovku. Jinak tohle byla kulturistika do 80 kg. Za týden bych měl mít Classic Physique, to je open kategorie, a pak muži, taky kulturistika do 80. A uvidíme, co předvedu tam. Ale říkám, závody jsem si užil. Jsem rád, že to zažívání se nakonec vyvrbilo. Na to, že to byl první závod, jako to cukroveň, ta čokoláda, prostě buraky, maslo, med, jak jíte. S tím má ráci a prostě během dne je to zvláštní, no, takže tělo na to zareagovalo takhle. Já jsem hlavně nevěděl to množství a tak je to těžký prostě komunikovat takhle přes mobil, že jo, když nevidí. No ale posílal jsem video, tak. To je asi tak všechno a já se na vás těším zase u příštího videa. Takže makejte. A tady jsme si ukázali, že i naturální cestou to jde. Tak se mějte, lidi, a čau.